Ahoj, já vám přeju krásný den, dneska je čtvrtek a nový vlog. Já jsem chtěla říct, že jsem měla včera nádherný den. Já jsem měla, prosím vás, včera dovolenou a jela jsem do Pelhřimova a jela jsem za svojí kamarádkou Kristýnkou, který se před 2 měsíci narodil chlapeček, takže jsme měli opravdu krásný den. Já, Týnka, její manžel Honzik a Eliška s malým Honzíčkem. Bylo to božský, bylo to úplně balzám na duši a musím říct, že mě neskutečně překvapilo, jak jsem se včera vyrelaxovala, a vím, že tomu nebudete věřit, jo. Vyrelaxovala jízdou v autě po D1. Já jsem jela po D1 zhruba kolem 12. hodiny dopoledne a potom jsem jela po D1 kolem 7. hodiny večer. A musím říct, že ta cesta byla dokonalá. Dokonalá. Nádherně průjezdný, čistionký, prostě opravdu jako lambáda za mě. Jediný problém, jestli tam někde je více do radaru, tak si myslím, že nebudu být papíry, ale to auto samo. Ne, já si myslím, že jsem ohleduplný řidič, že jsem... Hele, ono, říct o někom, že je dobrý řidič, si myslím, že je hodně, hodně nafoukaný, ale jsem ohleduplný, takže jako dávám hodně pozor, mám strach z toho, abych neudělala něco já špatně. A snažím se jako nikoho nějak jako neomezovat nebo nelepit se nikomu na zadek, to úplně nesnáším. Ale musím říct teda, že ten včerejší den byl krásný, krásný, krásný. Opravdu musím říct, že mě to naplnilo optimistickou náladou. Byť teda jako z toho věčného uspávání malého Jeníka, protože on se rád jako chová, tak mě dneska byly totálně ruce. Ale dneska už teda v plném pracovním procesu. Takže se prozatím s vámi rozloučím a zatím páčko. Tak, já jsem přijela z práce. Uvařila jsem, ještě jsem zadělala na jedno jídlo, to vám taky ukážu. A pak jsem si řekla, že vám ukážu, co jsem dneska pořídila. Na nějaký samostatný action haul to úplně nebude. A vzhledem k tomu, že tady mám i nákup z Rossmanu, tak vám ukážu, co jsem dneska pořídila. V Rossmanu mají do konce měsíce, jestli se nepletu, 50% slevu na všechny věci na vlasy. A to byl jasný znamení, pro co Lucie půjde. Nebylo to vše. Takže. Girls only. Poprvé. Girls only, po druhé. Jsou to suché šampony, které mám nejradši a měli ho za 50 korun, jo, za 55 korun. Girls only, po třetí. Měli jenom 3 a vzala jsem úplně poprvé nově tenhle. Tohle by měl být suchý šampon pro větší objem vlasů, taky girls only. Já schválně zkusím, jestli stejně voní jako ten pro brunety. Úplně stejně nevoní, ale voní taky moc hezky. Řekla bych, že tam cítím nějakou lehou lilinkou přidávku nějaký broskve nebo něco takového. Míšovi jsem vzala jeden šampon do spodní koupelny, protože tam většinou se on sprchuje. Tě tam má nadaný nějaký filtr proti tvrdý vodě na tu jeho lupenku. Druhý šampon do horní koupelny. A co jsem vzala ještě sobě? Trošku mi to nasralo, to se přiznám. Protože tam u toho měli cedulku, že z těch 129 korun je to za 69, jinak bych si ji nekoupila teda, jo, protože jestli něčeho nemám málo, tak to jsou tvářenky. Ale vzala jsem si tuhle cheek lover, tuhle vyhlášenou, legendární, krásnou, broskovou tvářenkou v odstínu 010 Blooming Hibiscus a je to nádherná, nádherná holka, počkejte, to otevřu. No uznejte sami, helete, já se tady rozčilu, ale 120 korun za takovouhle dokonalost, no. Jako je strašně, strašně oblíbená jako na Instagramu mezi babama. Já miluju v létě, jestli něco miluju. Opálená pleť a jakákoliv takováhle rose goldo-broskvová barvička na jemně na oční víčka, na tváře, tada, obočí a nějaká lososová rtěnka a tada, Lucinka vychází z baráku. Tohle je prostě nádhera. No a
co jsem si tam vzala? Já jsem ji ještě nikde na Instagramu neviděla, což ale může být matoucí, protože já skoro nikoho nesledu. Tam mám asi 120 lidí ve sledování. Pro mě je to novinka. Maybelline The Colossal Curl Bounce. A já vám ukážu ten kartáček, který mě zaujal. Mně totiž dochází moje Miss Sportina a nechtělo se mi teď kupovat, tak jsem si koupila dvakrát tak drahou. No. To je taková logika, ženská logika věci. Mně se líbil ten kartáček. Mně se moc líbil ten kartáček. Takže jsem na to zvědavá. Jsem zvědavá, jaká bude. Takže tolik můj nákup z Rossmanu. A mimochodem v Rossmanu tuhle měli v akci z 300 korun na 209. Jako není to nejlevnější, ale řasenku si jako fakt tak často nekupuju. No a zašla jsem do Actionu, kde mimochodem já prostě nemám málo těchhlech tašek, jo. Nemám opravdu málo těchhlech tašek. Ale vždycky, když v tom Actionu jsem, tak kupuju tuhle... baterie oslábla. Tak kupuju tuhle pevnou tašku s nějakým tím jejich motivem. A víte, proč jsem jich vzala teď? Protože jako čemlíček s dobíčkem a letadlo a motýle a balón a jaro. Ovce jsem chtěla říct, to bude asi kůzle teda. Kůzle nebo jehně, no ono to tak vypadá jako tak napůl. No ale co, krom teda asi triliardy tohle. Vzala jsem na grilování, to už jsem si udělala tohle, tyhle misky, protože to se ségrou děláme do tohohle vždycky nějak takovou tu směs brambory, zeleninka. A když v létě jako často grilujeme místo oběda i o všední dny s Míšou, tak já si v tomhle strašně často dělám sherry rajčátka. Já to miluju. Sherry rajčátka, osolit, trochu oliváče, šoupnout na grill a já fakt tohle zbožňuju. Měli za 25 korun balení po 6 kouscích, takže jsem vzala 3 balení. No ale koukejte, co tam měli, já jsem původně jako v tom Actionu nic nechtěla, to tak jako standardně bejvá, jo. Ale měli tam tyhle pixly, 300 gramový pixly. Se podíváte, jak jsem šikovná. Tyhle pixly tady jsou jahodový, pak to budou malinový, takový ty kyselý. Ty mám dvakrát. Abyste si nemysleli, že jsem uchyla, vám pak řeknu cenu, jo. Třešňovo coca-colový, taky dvakrát, jo. A pak měli tyhle boxy. 225 gramový, tady jsou džidžaly. A tady jsou takový ty kyselý kolečka. A tohle pak vám můžete mít klidně na sváču. A já vám řeknu, proč jsem z... Počkejte, zatáhnu myčku, abych to mohla tady na to tak nasměrovat. Proč jsem z toho tak nadšená? Protože tohle jedno stálo 27 korun. Já se schválně ještě podívám na ten. No fakt, 27 korun. No, 27 kaček, 28. A já teda takhle, mě to chutná. Já jsem si pro sebe vzala jedny tyhle třešňový s Coca-Colou, jedny malinový a jinak tyhle z těch 5 balení půjde mojí babičce. Ne, nechci svý babičce přihnat cukrovku, ale moje babička miluje na večer k telce mlsat tyhle ty pendreky a tyhle dobroty. Takže jsem vzala těch z těch 5 balení, jako babičce, my tam pojedeme, myslím, že za 14 dnů, bajvočko, nějak tak, za 14 dnů my jsme tam měli jet, vzala jsem si jeden den dovču, tak pojedeme za babí, buď tam pojedu sama, nebo tam pojedeme s Míšou oba dva. No a tak jsem si takhle udělala radost. A další věci, co jsem vám chtěla ukázat, ale jenom velmi, velmi zběžně, já jsem se do toho sama ještě nepodívala. Vzhledem k tomu, já s Žejou funguju, co se týče spolupráce, čistě jenom na barteru. Čistě jenom na barteru, nemám to placený, ale vzhledem k tomu, že po nějakém videu ohledně nejoblíbenější péče o tělo a obličej jsem dostala spoustu zpětný vazby, že by vás zajímalo video to nejlepší od Žeji, nebo to moje nejmilejší, tak jsem se Žejou domluvila na tom, že bych si vybrala nějaký věci a dostala jsem potom ještě jako odměnu, místo jako financí, tak jsem dostala odměnu budget, za který si můžu vybrat, co chci. Takže v tomhle tom balíčku jsou věci, které budou ve videu a jsou tady věci, které jsem si vybrala pro sebe, pro rodinu, pro kamarádky. Takže jenom tak jako hodně zběžo.
Nemusíte se bát, prosím vás, že jsem hamižnej pablb, co bude mít doma 47 sprchových gelů, jo, to vůbec. Jednak spoustu sprchových gelů jsem minulý týden odevzdala někam, kde to bude potřebnější. A pak tady mám spoustu věcí, které už budou jako dárky na Vánoce. Ano, březen, bude to na Vánoce. Tohle to jsem se strašně těšila, že jako očmuchám. Měla by to být sprchovej gel, ty vole, to je tutti frutti, sprchovej gel s pěnou do koupele. Objednala jsem si, prosím vás, to se tady s váma schválně podívám, jo? Objednala jsem si sprchový gel a tady jsou slunečník doule. Já totiž, že ho opravdu miluju pro absolutní trefy do mých čichových buněček. To je ne, to si dělají kozičky. Já to prostě nechápu. Na čem v té žaje, v tom Polsku frčej? Je to z 95% přírodního původu, je to veganský produkt, ale ty vůně, oni nemají nic, co smrdí po chemii. Tohle je prostě krásný dámský parfém. Pak jsem si vzala červený rybíz, taky sprchovej gel. A ten už je takový jako kyselější, štiplavější, to už není úplně šálek mé kávy. A to jsem trošku čekala, protože já červený rybíz nepapám. Já papám jenom černý miluju. A vzala jsem si ještě pitáju. Jo? No tak to je zase boží. To je zase boží, ale za mě jednoznačně, jak to tady píšou, sprchový gel slunečník doule, topíček, jako jo. Pak tady mám ještě tuhle jahůdku s brusinkou. To je taky boží. Ježiš, mám kote. A jestli něco nemůže chybět a bude určitě ve videu. Já možná udělám to video jako komplet všeho, co doma žája mám a vypíchnu ty své omilovaný. Tak cokoliv, co je ze sekce Gdanskin, což je prostě nádherná, slaná, pánská, mořská vůně, kterou zbožňuji, úplně k smrti zbožňuji. A samozřejmě, jo, mám tady toho dost, cokoliv, co je argan a cubaky olej. To je moje topinka, jako, jestli bych měla vyzdvihnout jeden top produkt. Dobíčku, za chvilinku tě pustím, on mi tam škrábe na okýnko. Jestli mám vypíchnout jeden top produkt od Žaje, který já miluji nejvíc, tak je to tahle řada arganu s cubaky olejem, což je dokonalý. Mám tady samozřejmě olivu, mám tady, to jsem vzala možná do práce, jo, tamarin s zeleným pomerančem, co? Mídlo na roce svůní tamarindu a zeleného pomeranče, fakt, jo, nekecám. A pak tady mám nějakou péči, a to už mám pro kamarádky tak jako na Vánoce a tak. A mám tady samozřejmě ty své želátka, který miluju. Jo, to jsou ty mycí želé, zbožňuju mycí želé. Mám tady samozřejmě peeling od Gdanskin. No, takže to jsem vám chtěla ukázat, že bude teda inspirace od Žaji, protože já žaluju miluji, stejně tak srovnatelnou s Rituálsem. Tohle je pro mě levnější Rituáls a nadělá spoustu parády stejně jako Rituáls. A ještě vám ukážu, prosím vás, co jsem se dneska rozhodla vařit. Tohle je věc, prosím vás. Dneska Barunka z Baru Šminek dávala na Instagram, že dělá zelofleky. Jestli je nějaký jídlo na světě, který nejím, jsou to šunkofleky. Nebo nemám to prostě ráda, já nemám moc ráda těstoviny, to už se tak o mě ví, už jsem to říkala xkrát. A ona dělala zelofleky. Je to, prosím vás, zelí, klasický čerstvý, bílý zelí na kostičky. Smícháte to s uzeninou, s uzenem, já jsem tam dávala šunku a dávala jsem tam ještě uzenou krkovičku s cibulkou a zalejvá se to vajíčkem s mlíkem rozkvrdlaným. Trošku jsem to osolila, dělám to poprvé v životě, tak uvidím, jaký to bude, doufám, že to bude skvělý. Takže zase takový tip jako pro vás, který milujete zelí stejně jako já. Jsem na to strašně zvědavá, tak doufám, že to bude tak báječný, jak já si to představuju. Světe div se, tohle je taková moje guilty pleasure. Ani ne ta guilty pleasure, ale já prostě miluju Tikitaka. A absolutně miluju Švanciho a miluju pana rozhodčího, který je vedle něj. To jako miluju. Ale chtěla jsem vám ukázat, co dneska já takhle při neděli dělám. Tady jsem si v Kauflandu dneska nakoupila trošku jara a musím říct, že mě fascinuje, jak po dání jako do vody
Okamžitě, ale okamžitě začnou takhle jako rozkvejtat. Přitom v tom kaufláči prostě byli úplně zavřený. Úplně zavřený, ještě dneska ráno. A já jsem teda teď o víkendu dost uklízela. Mimochodem, teda vůně narcisek, to mi vůbec nevoní, ale je to pěkný. Tady čamíček, papa, láska mu, papa, viď, no jo, papa, až to víš, jo. Já jsem uklízela celou podlahu v celém horním patře, takže jsem to mopovala, já bych tak potřebovala, víte, co já bych potřebovala? Od Kerchru, tu VD3, myslím, to na ty spáry. Takhle, já jsem schopná to udělat na nohou byčkama, jo. Ale když se obávám, bych se z toho připostnala. No ale co já prostě vás dneska dělám? Čistím plechy a čistím troubu. Takže, jak mimochodem, takže pro ty z vás, kdo by se ptal, no to je prostě, to už jde nádherně dolů, myslím, že to sklo jako udělám, už je to tam takový 3 hodinky určitě. Kdo by se ptal, prosím vás, jo. Tak dneska jsem to dělala, už jsem vám to jednou doporučovala, tímhle denkmintem, což je denkmitem z DMK, což je pěna právě na grily, trouby a tak dále. Třeba na náš grill, který máme za ibanej, neskutečně, úplně strašně zprasený, tak by to nebylo. Jo, to říkám rovnou, na to mám ten čistič grilu od té Eurony. Ale tohle to dá. Tak vím, že jsem to dávala na storíčka na Instagram a psala mi kamarádka, proč tam dávám ten igelit. Úplně ideálně by se to mělo obalit celý do folie a nechat přes noc nebo pár hodin. Má to 2 funkce. Za mě osobně to má 2 funkce. Jednak, aby to působilo díl, potřebuje to být ničím zakrytý, aby ta tekutina nebo ten přípravek nevyschnul. Jo? Protože když nastříkáte na plech pěnu, v tomhle případě je to pěna, v případě té Eurony je to normálně jako vodička, tak když nastříkáte tu pěnu, tak vám prostě za 30 minut vyschne. Jo? Takže vám to nedokáže působit dlouho. A druhou věcí je to, že když je to hezky jakoby na tom napláclý, tak se to zapařuje a vlastně ten prostředek líp funguje. A dostane to dolů fakt jakoby hnusy. Tady mi prostě na tom plechu něco vyteklo. A já vím, že když potom z toho ty igelity sundám, tak já už to jenom setřu. Vy už jako nedrhnete ty povrchy, jo. Tady jsem na to opravdu velmi, velmi zvědá. Podívejte se, jo. Prostě mi tady se něco připeklo, něco mi tam přiteklo. No, tak jsem jako zvědavá, no. Jsem zvědavá, když tak to vezmu, tady ten vnitřek vezmu, když tak ještě Euronou, ale ono to půjde. Co se týče papáníčka, tak to dneska bylo celko jednoduchý, bylo u nás ségra se švárou a poručili si rozlítaný, takže byly dneska rozlítaný s jasmínovou, ježiš, já to miluju, s jasmínovou rejžičkou, no a to bude pro dnešní neděli asi takhle jako z vlogu všechno. Kdyby ne, tak se vám ještě přihlásím. No, takže byla to challenge. Já trošku sluvím. Tohle byla dnešní práce po práci. Uvést supína trošku do normálního stavu. I ty gumové srajdy jsem dala do pohody, všechno jsem vypíglovala, vycídila všechen prach. No, mám z toho radost. Mám z toho fakt radost. Zase to auto bude vypadat trošku k světu. No. A teď už konečně zase domů a trošku se nabaštit. Já se jdu s váma potěšit, udělala jsem si radost. To je taková ta trapná věta, kterou každá ženská obhajuje svůj nákup. Ne, to není. Udělala jsem si radost, asi jo, velkou. Ale každopádně je to nákup, který nebyl úplně promyšlený, ale moje kamarádka, moje kadeřnice Liduška, vzhledem ke zdravotnímu stavu a zákazu nošení jakoby kabelek na jedno rameno, prodávala tuhle nádheru. Já, stejně jako třeba Evička Flap G, už opravdu jako rok, dva koukám po kabelkách, po španělských kabelkách Polín a
zamilovaná strašně. Napříč kabelkama, napříč značkama kabelek, ať už se jedná o Furlu, Cochinel, Louis Vuitton, to už asi jako hardcore, Dior, Chanel, testy, to jde úplně mimo mě, tam se mi jako kabelky nelíbí, prostě to řeknu jako rovnou. Pauline a tak dále, tak napříč jakoby těma značkama je Pauline, řekla bych možná na místě číslo 1 v tom, jaký kabelky splňují přesně můj vkus, protože Pauline má prostě ty kabelky jednoduchý, co se týče jakoby tvarů, velikostí, tak má neskutečný jako množství právě tvarů, velikostí, spoustu jako zajímavých kabelek v tom svém jako portfoliu. Musím říct, že a všechno je to pořád krásný a jednoduchý, kožený, pěkný. Bože, fakt jako když si vjedete na ty stránky, není o čem, jo. Nádherná práce. Spoustu barev, takových těch atraktivních. Já zase tady budu zabírat krabici, jo. O mě možná nevíte, že já nenávidím přeplácané kabelky a výstřední kabelky. Nesnáším kabelky, které mají střepce, nesnáším kabelky, které mají nějaký canci, kamínky, cvočky, nápisy obrovský, cákance, ježišmarja, triliardu kapes, nesnáším to absolutně, nikdy bych si takovou kabelku nekoupila. Miluji jednoduchý kabelky a já vám ji už ukážu, jak jsem měla teda rozbalenou, takže to není v tom obalu, jako tak jako, takže velká krabice, samozřejmě dust bag a já jsem tu kabelku potřebovala složit jako do původního tvaru, jo. Tak já ji teď jako vyndám. No tak je to... Kdo umíte španělsky, já ne. Já nevím, proč jsem si furt myslela, že je to italský. Numero 12, no je to 12, prostě si ji říká. A vybrala jsem si ji, nebo od Lidunky jsem si koupila tuhle v té kamel barvě. Já ji teď vyndám. Ohoho, tada, tada, tada. Tuhle krásku mají ve dvou velikostech, mám tu větší a mám ji v barvě kabelky, kterou já miluji nejvíc. Když někde koukám na kabelky, první mě vždycky uhrane jakákoliv barva kamel. No to jsem fakt ujetá. Tenhle tvar, jak takhle ta kabelka vypadá, tak bych si ji asi nevybral. Přiznám se, že je to takový ten lodičkovej, hodně otevřený, ale ona takhle ta kabelka vlastně bejt nemusí. Jú, tady mám zase nějaký, tady si to budu se muset blíže podívat, na co jsou všechny tyhle ty cancíčky. Jo, protože musím si to pořádně prohlídnout. Už další věc, kvůli který jsem si ji nakonec vzala, Lidunka mi ji prodávala se skoro 50% slevou. Ta kabelka je úplně nová. Tady má někde mi Lidunka ukazovala, že má malilinko škráblej růžek. A já to upřímně ani, no vidíte, a já to prostě ani nenajdu, jo. Takže někde tady je malinko škráblej růžek a já ani nevím kde. Ale jinak je prostě jako nová. Lidunka ji kupovala asi před půl rokem a během toho ještě nakupovala jiný kabelky. Takže má to dlouhý, krátký ucho. To je věc, kvůli který jsem se rozhodla nakonec, že ji vezmu. Je to velká, klasická, je to klasická šopina, takže klasický shopperback. A to, proč já jsem se pro ní rozhodla taky, je tohle. Jo. To jsou prostě nás ty caplíčky, jsou magnety, který vy normálně otevřete, takhle se cvaknete, stejně to uděláte na druhé straně, se cvaknete a máte z toho přesně to, co mně se líbí, takovouhle kabelku. Jestli se nepletu, je to kůže. Možná se pletu a není to kůže. Tak to se předem omlouvám. Úplně jsem to jako... Čekajte, možná... Jo, tady ukazují, jak to můžete... Jo, jasný. Jo, vy to můžete vlastně ty... Vidíte, ty cancíčky jakoby takhle propojit. Jo. Můžete propojit. No, tady k tomu je nějaký cajk. Tady ještě. Tadyhle ten cajk. Takže ať vám tu holku takhle hezky ukážu, co se týče vnitřku teda, jo. Je to na patentek. Vnitřek je s psandem. Má psando. Psaníčko, koho by uráželo o moje zdrobňování.
Takovýhle krásný, hezký psaníčko. Vevnitř má takhle, vidíte? Takhle vypolstrovaný ten, to dno. A je nádherná, je prostě nádherná. Jako, mám strašnou radost. Stejně tak, jako se o mě ví, nebo teď vám mám to řekla, že už to víte, že nemám ráda výstřední kabelky, tak jako další věc je, že nemám kabelek moc. Já mám jednu prosím, kabelku, kterou nosím, a to je kabelka, kterou nosím do práce a mám v ní všechno, co potřebuju do práce. A pak mám crossbodyčka, asi tři, mám jedno to crossbodyčko, tu kočinelku a mám asi dvě crossbodyčka z Reserved, taky obyčejný, jedno přesně z takovýhle strukturovaný, já teda z koženky, černý, takový obyčejný a pak mám takovou khaki a to je všechno. Žádný jiný kabelky nemám, nenosím a vy víte, že si šetřím teda na kabelku od Louis Vuitton a s mým šetřením nevím, jestli se na nikdy ušetřím. Každopádně, ne, říkala jsem, že bych ji do 35. narozenin jako chtěla koupit, no. Tak uvidíme, vzhledem ke zdražení, mi to trošku jako, se mi to jako komplikuje. Každopádně, kdybych se měla rozhodnout, do jaký kabelky investovat peníze, ať už by to bylo rozhodování, u mě by to bylo vždycky rozhodování mezi třema značkama. Takový to jako mid-end, nebo nej to úplně high-end, ale takový to jako střední. Jo, beru jako high-end, beru jako Louis Vuitton, beru Dior, Chanel, ten z ty značky. A tohle beru jako Cochinel, Furla, Pauline, beru jako takovou tu střední drahou třídu, protože to nejsou kabelky určitě, kterou si bude moct dovolit každá baba, protože to jsou kabelky taky v řádech tisíců. Ale já bych šla do Pauline bez debat. Bez debat. Spousta Pauline kabelek byla v Emily in Paris. Dokonce tahle konkrétní byla v jednom díle Emily in Paris. A já jsem si ji dokonce screenovala, nebo fotila jsem si ji z televize, jestli je to jako ona, protože já po téhle už jako koukám nějakou dobu. A já jsem z ní úplně nadšená. Tohle je prakticky trošku tvar Neverfullky, protože Neverfullku můžete tady na bocích taky stáhnout. A já vlastně jsem už se před nějakou dobou rozhodla, že nechci Neverfullku, ale že chci Graceful, takže ten, když ta Graceful je podle mě tomuhle taky velmi, velmi podobná. No, takže podívám se možná na další polínky a třeba si nikdy Vuittonku nepořídím a pořídím si další krásnou polínku, protože za mě to jsou ty kabelky absolutně dokonalý. Nemám slov, takže já se omlouvám za 8 minut kecání o kabelce, ale jak už jsem řekla v jednom z předchozích videí, sdílená radost je dvojitá, vícenásobná radost a já prostě jsem chtěla vám ji takhle ukázat, protože já opravdu na kabelky prostě nekupuju. Nenakupuju kabelky, myslím si, že nejsem prostě ten pravej typ, který by měl mít doma 20 kabelek, protože já to prostě já nemám kam ani vynosit, ale z tý jsem teda extrémně nadšená, mám z ní obrovskou radost a je to můj nákup, což udělá mnohým z vás radost, že to není žádná spolupráce nebo nějaký bartříček, ale je to prostě můj nákup, takže tolik polínky. Fakt se koukněte na ten web, je to hodně, hodně zajímavá značka. A po kabelušce vám tady ještě ukážu dvě věci. Jak už je ve zvyku, co se týče vlogů, tak většinou tady ukazuju nějaký PR balíčka, tak mám tady dvě knížky z Albatrosu. Jinak, co se týče knih, tak já už jsem doposlechla v audiu Nenávist od Chrise Cartera a dneska, tada, jsem rozposlouchala první díl od Nesba a je to, jsou to ty šváby? Myslím, netopír nebo šváby, jedno z toho, jedno to nejsem si jistá, co to je. Takže jsem na to velmi, velmi zvědavá, protože mi byl tahle ta série doporučovaná. Hele, já asi stárnu, já nevím, jo. Ale mně se tohle strašně líbí, já vám to ukážu, jo. Tohle je, prosím vás, Atlas bylin. Obyčejný český Atlas bylin. Ale podívejte se, je to, hele, není to nic moderního, ale fakt tady najdete úplně všechny byliny. Já nevím, jo. Já nejsem žádný člověk, který by byl nějaký chytrolín na kytičky a takový věci, ale já prostě, tohle patří k mému dětství. My jsme chodívali prostě s taťkou na procházky a dávali jsme si usušit kytky, nebo jsme si je dávali jako rozplátnout do sešitu do herbáře.
a opravdu spoustu kytek já znám ze svého dětství a strašně jsem tenhle atlas jako potřebovala mít, jo. Takže jsem si v něm dneska listovala tak v práci a musím říct, že je fakt hezký. Je to hezky zpracovaný. Ježiš, tady byla taková ta kytka, takový to, jak jsme od toho byli, vidíte tady, jo. Svízel. Měli jsme ty kudly babky, se to někdy říká. Měli jsme je úplně všude zapíchaný, všude na oblečení. Čam teda standardně s tímhle chodí v kožichu, jo. Takže Atlas bylin. Je to takhle veliký, strašně se mi líbí. A druhou věcí, kterou jsem měla vlastně objednanou už minule, protože my si u Albatrosu můžeme každý měsíc, my co spolupracujeme s Albatrosem, si můžeme každý měsíc vybrat nějaký knihy a já několik měsíců i vynechávám, protože mi přijde jako rozmar brát si knížky, který jako vím, že prostě nepřečtu, takže většinou beru knihy, když mě něco fakt zaujme a tohle jsem vzala, vzala jsem tuhle vietnamskou kuchařku a je skvělá. Vejčamínko. Vejčamínko jedna. A prosím vás, tady hned na kraji je ukázáno, jaký suroviny nejčastěji ve vietnamské kuchyni jako používáte, potom kde co můžete jako nakoupit, rozdělený nějakých těch surovin a pak jsou tady recepty, jo. Je tady hned bumbíčko, tady hned někde na kraji je... Ne, to je Butang a jo, tady, Bumbonambo, já mu říkám Bumbonambo, nevím, jestli to tak úplně jako čte. A jako určitě 100% podle toho něco uvařím, úplně na tisíců procent, jo. Rolečky, vietnamská pizza, to asi úplně nebudu muset zkoušet, ale ty rolečky, nějaký ty polívečky. A schválně by mě zajímalo fobočko, jo, hovězí nudle. Schválně by mě zajímalo, teda takhle, já musím ze všeho vynechat koriandr, já jsem přesně ten jako člověk, který koriandr úplně blablá. Ale zajímalo by mě, jestli podle mě někdo dělal tu čínskou tahavou polívku, co jsem dělala. No. A pak tady mám balíček, který, já se teda přiznám, že jsem nečekala, to tak vždycky jako všichni říkají, ale ho fakt nečekala. Protože minulý týden já jsem byla u kamarádky Kristýnky v Pelhřimově na celý den a nemohla jsem se zúčastnit session z Green Idea. Jak se tomu říká, tyvado? Event. Lucie, tyvado. Lucie nebyla na eventu asi tak jako triliardu let, jako jo, takže tak jsem dostala zase nálož věcí, kterou tam vlastně holčičky dostávaly. Mám tady migrénku, podle mě už mám 3 balení a já prostě, já to mám moc ráda, jo. Nechci to tady úplně zdržovat, protože vy tyhle ty jako kódíkový části nemáte rádi, každopádně kód na Green Idea pořád platí a je to Green Smide, je to na 25, na top vetu, na všechno, kromě zlevněných věcí. Mám tady, prosím vás, ten šišák, to mě zajímá, protože to jsem si taky deprese a poruchy spánku. Přispívá ke snížení míry únavy a vyčerpání. Já se přiznám, že teď je dohodně to CBDčko 5%, jako já spím poslední dobu jako miminko. Jo, jako miminko. A psala mi nějaká slečna, prosím vás, já vám to ukážu. Teď se omlouvám, protože budu jako improvizovat, jo. Teď budu improvizovat, počkejte. Tak, a já musím najít, jestli já to tady... Počkejte, já tady mám tu spirulínu, tady mám migrénku, Damiánu, a počkejte, jo, tohle, prosím vás, tohle, u tohohle mi psala nějaká slečna soukromou zprávu, psala mi k tomu takový jako nehezký životní příběh, takový smutný, a říkala, že po tomhle spí jako mimino, jo, že to jsou nějak, myslím si, jo, spánek, relaxace a únava. Že to jsou nějaký vitamíny, nebo že nebrala konkrétně Green Idea, že brala jinou značku, ale já úplně nevím, jestli to mám číst, jo. Ashwagandha a říkala, že nikdy nespala líp, než po vitamínech s obsahem tohohle, toho ashwa. Jo, takže tak to k improvizaci, vracím se zase zpátky k balíčku. A mám tady lichořežišnici, kapucínka, to tak zní ve slovenčině tak pěkně. Tohle, bože, to jsem ráda, tea tree olej,
to, na to se těším, na pupínky. Já doma teď už nemám nic na pupínky, na takový ty, jakože rychlo to potřebujete nějak řešit. Mám tady ostropestřec mariánský tinkturu, kterou Míša poctivě bere, protože Míša má problémy s lupenkou, bavila jsem se o tom několikrát s vámi. Ostropestřec mariánský, ptala se mě jedna slečna, psala mi vlastně po videu minulým, kde jsem ukazovala věci od Green Idea. Jestli poradím něco na čištění jater, tak ostropestřec mariánský je jeden z nejčastějších bylin, který se používají k očistě jater, jako fakt hluboký očistě jater, protože já třeba vím, že lupenka je hodně jakoby onemocnění jater a právě se používá ostropestřec a tahle tinktura se kape do vody a vůbec to nejde cítit. Míša říkal, že mu to vůbec nevadí. Pak tady mám, ježišmarja, pantenolovou pěnu, Táničko, tady někdo ví, že jakmile vysvětne první slunko, Lucie zase bude jako semafor. Aktivní pěna s vysokým obsahem dexpantenolu. Tak to je, počkej, já jsem ten balíček neprohlížela nějak víc, takže jsem nekoukala, v jaký je to formě. Jsem říkala, že se na to podívám rovnou takhle s váma. To je moc pěkně udělaný, s takovouhle pěnou, super. A já si myslím, že tyhle kousky, kde ukazují věci od toho Green Idea, že berete hodně jako inspirativní, jo, že nemusíte jít a bez hlavě nakoupit prostě všechno, protože vám to nějaká Pipina na YouTube řekla, jo. Tady mám také taštičku. Ale já možná, hleďte, já to udělám takhle. Bude to odměna pro ty z vás, kdo na ty videa koukáte, vesměs nepičujete a koukáte na to rádi. Jo, tak tady je potom ještě nějaký imunita premium, doplněk stravy, tak to je, to se mi hrozně líbí, vůbec nevím, co to je. Helete. Spoje výtažek z bylin, echinacea, rakitní, granátové jablíčko, lípa, šípky, beta-glukan. Ty brďo, to je nějaká vodička. Ty brďo. Takže to je takhle doplněk stravy. Teď jak se to ještě používá? To je teď ještě jak kráva, jo? Takže antioxidant, imunitní systém, dýchací systém, hlíva ústřičná, vitamínek B. Užívání 3x denně 5 milimetrů, ty vole. mililitrů pro osoby o hmotnosti 75 kg. Dobrý, no. Tak to si dáme 6x. Já si dělám prdelky. Helete, je to také velký, jo. A teď toto jsem vymyslela teď. Napište mi pod tohle video komentář, jakýkoliv. Připojte k tomu komentáři e-mailovou adresu. Podle toho já poznám, že jste prošli ten vlog celý, že berete ty vlogy takový, jaký jsou, že jsou takový jako hodně myšmašový. Já když nemusím vám sem cpát nějaký věci, tak vám je sem necpu. Vím, že jsem teď dělala dva vlogy, které vlastně ty jako kódy a tyhle věci neobsahovaly, protože prostě jsem neměla nic takového, co bych vám ukazovala a i tak se vám to líbilo, že byly obyčejný, že byly takový jako lidský, já to teď otočím na sebe. Já se vám teď ukážu. A pak jsou prostě vlogy, kde ty PR balíčky teď nechodí tolik, takže vám jich tolik jakoby neukazuju. Ale pořád jsou věci, které vám jako ukázat chci, protože já to úplně necpu do nákupových videí. Samouvám. Občas mi ten kašlíček ještě ujede. Ale napište jakýkoliv komentář, připojte tam svoji e-mailovou adresu a já udělám balíček z doplňků, který jednomu člověku z vás pošlu. Já tady mám opravdu, já nevím, některé věci dvakrát, třikrát. Mohla bych to rozdat někde jinde, ale chci potěšit vás. Chci vám udělat radost, protože vy jste moji bobaní. Díky vám je nás tu krásných 15 000. Já bych chtěla udělat nějakou soutěž ještě kolem června. Spíš teda na mém Instagramu. Vím, že někteří z vás Instagram nemají. Já chci tímhle pozdravit třeba Zuzu, která mi psala dneska mail, psala mi krásný mail a vím, že mě někteří právě hodně oslovujete na mailu, protože nemáte Instagram,
Takže pro mě je i tahle forma jakoby milá. Takže napište mi něco dolů. Já vám složím potom nějaký hezký balíček a vyberu jednoho z vás, komu ho pošlu. No a co dělám? Míša je pryč, Míša je na zápase. Nám teda dorostenecká sezóna skončila, ale furt nám ještě pokračuje juniorská. Takže Míša je teď aktuálně v Černošicích na hokej. Já se přiznám, že jsem si teď na hodinku schrupla na gauči. Bylo to velmi, velmi milé teda. Velmi, velmi příjemné. A teď se půjdu muckat se svojí krásnou novou kabelkou, kterou si hned právě přehodím se svojí starou kabelkou. Jo, mimochodem mi přišly ještě věci od Max Factoru. Prosím vás, přišlo mi to od Rossmanu. Já nespolupracuju s Max Factorem jako takovým, ale je to, prosím vás, make-up, který zlepšuje kvalitu pleti s vitaminem C, kyselinou hyaluronovou a dodává pleti 24-hodinovou hydrataci a rozjasňující finish. Já ho zítra zkusím, protože mě to zajímá. Mám tři odstíny, tak uvidím, snad nějaký bude dobrý. Ano, všichni jsme nadšený z balíčku od Top Vetu. Ano, všichni, to víš, že jo, Bobánku? On je stejně krasaveček. Řekněte, jo, je to krasaveček. Vidíš, že jsi krásný kluk. Jsi krásný kluk, to víš, že jo. No, jako opravdu voni a krabice, to já je úplně milu. Fakt je milu, s nima je ten život prostě hezčí. Jo a jinak jsem čistila svý dva regulusy. Proč dva? Já tam ten je rozbitej, prosím vás, tak jsem za něj dostala novej a ten jsem jakoby úplně vyčistila a vlastně ten kartáček, který tam nefunguje, tak tam není, aspoň to ale trošku vysává, tak půjde udělat radost nikomu dál. Tak jenom, abyste věděli, že jsem, jako, to je to, co už jsem říkala, asi tak jako triliardakrát, jako nejenom, že kód na Live Hate pořád platí, jo. To teď není vůbec plánovaný, ale fakt jsem to jako vyčistila. Já jsem všechny ty součásti toho vysavače hodila do myčky. Fakt, no. Rozebrala jsem to a vnitřek se jenom naházela do myčky a hezky jsem to promyčkovala. No. Co myčku? Co mino? Takže zatím papa? Já jsem navštívila Luxor a musím vám ukázat. Já jsem si přišla pro Irzičku. A jsou tady takhle ještě novinky. Čekej. Panský dům. A tady jsou jejich bestsellery. Takže Bernard Minier, to asi nikoho nepřekvapí úplně. Patrick Hartl ještě furt sama nezačala číst. Takže takhle. Jezusku. To je pěkné. Takže já jsem si dneska přišla koupit Irzičku. No a vzhledem k tomu, že jsem měla chviličku času, tak jdu tady v Lounech ke Stříbrnýmu pro to dobrý maso a vezmu si určitě i tu škvarkovou pomazánku. Jako místo úplně nevábný, ale mají to tady strašně dobrý. Takže nákup provedený ke vší spokojenosti. Tady jsem v Kauflandu zachránila nějaký kytičky. Měli za poloviční cenu. Mám tady tyhle velký veky, protože budeme chtít dělat zítra chlibíčky a Míša je dělá fakt jako suprový. Hodně si s tím hraje a potřebuje jakoby velký. A takový ty nakrájený, kterou jsem teda pro případ vzala, taky jsou strašně maličký. Ale u toho stříbrného, co jsem brala? On má naprosto dokonalou škvarkovou pomazánku, která je výborná, jako fakt výborná. Vzala jsem prsíčka na tu svoji čínskou polívku, vzala jsem harfy, myslím, že hovězí, nejsem úplně jistá, hovězí harfy, právě na vejvar a vzala jsem hrudí. To mi paní doporučila, že je na vývar úplně skvělý, takže krásný hrudí. A prosím vás, pro co já jsem tam šla teda jako hlavně, tak oni tady mají naprosto, ale naprosto dokonalou sekanou. Já už jsem o ní mluvila někdy v nějakých vlozích.
sekačku tuhle. Takovou tu krásnou růžovou vevnitř, bez takových těch jako cajků, který nemám ráda. A je veliká. Tohle je, prosím vás, pro nás s Michalem jako jídlo na oběd večeři a druhý den oběd večeři. Jo, fakt jakoby hezky nabide. A vzala jsem ještě zavářku. Vzala jsem ještě zavářku, což je co říct, kdo mě zná, protože já nemám ráda ty knedlíčky, to přece víte, že nemám ráda ty knedlíčky. Takže jsem vzala, kde je ta potvůrka, bych vám chtěla ukázat, když už se vám tady s tím tak jako prdím. Samozřejmě samý papírový ty, jo, zavážku mají taky nějakou vlastní, výborná. Mě fakt jako domácí prostě nechutná, no. Tak jsem asi rozmlsaná, nevím. Knedlíčky dávám do polívek málo, ale když už jsem tady, tak si ji vždycky vezmu, rozpulím si ji a dám si ji do mrazáku. Takže masíčko, všechno máme nakoupeno, knihu. Já jsem si jako, vzhledem k tomu, že mám spolupráci s Albatrosem, občas mám právě spolupráci i s Luxorem, tak si jako knížky moc nekupuju. Ale tady jsem proto musela letět. Ježišmarja, milu Irzu Sigurdidóttir, je prostě skvělá. A to je normálně nějaká novinka, panenka, kterou jsem kupovala. Dostala jsem nějakou poukázku, jo, 10% s nějakým kódikem. No, takže teď ještě jedu na skok do práce a pak všechno naporcovat a budu ještě dneska v dnešním vlogu něco dělat, něco zajímavého. Doufám, že se mi to povede. Budu teď možná trošku sviňka. Ale slibovala jsem vám, že v tomhle vlogu si ještě něco upečeme, něco, co jsem ještě neskoušela. A vzhledem k tomu, že to bude podle mě trošku delší, tak jsem se rozhodla, že to bude v dalším vlogu. Každopádně vám můžu napovědět tímhle. Kdo sledujete nějaký pečící profily, za mě je to Niky Václavková, tak víte o takových těch legendárních dortových srdíčkách, stejně tak jsou dortový nanuky, na to mi ještě teda formičky nepřišly, ale Lucie jde spáchat pečící sebevraždu a jsem na to strašně zvědavá. Takže v dalším vlogu, bobci, děkuju za zhlídnutí tohohle, já jdu teď uklidit to masíčko, jdu ho pěkně rozstřídit do mrazáku, těším se, až udělám nějaký pořádný vývárek a zítra bude sekačka, každopádně. Já jdu teď dělat ty dortový srdíčka, budu péct paštiku, zadělám na bramborový salát, takže toho mám docela dost. U toho nově, já už jsem to říkala, myslím v části tohohle vlogu, jsem začala poslouchat Netopíra od Nezba, nebo Nezbeho, nevím, jak to mám úplně říkat. Zatím úplně se do toho nedostávám, ale doufám, že se do toho dostanu, protože mi bylo slíbeno, že to bude jako hodně dobrý. No, tak se mějte zatím krásně, děkuju za zhlídnutí tohohle vlogu a páčku!